Krásný, dobrý, letní podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a já jsem rád, že tady máme společný pořad, na kterém se podílíte svými SMS-kami a telefonáty i vy. Já bych se s vámi rád podělil, co se za ten týden stalo. V první řadě jsme tady měli na návštěvě prezidenta Ukrajiny Zelenského. A mě strašně připomněl Fidela Castra. Ne postavou, protože Fidel Castro to byl veliký chlap, tohle to je prcek, ale tím, že Fidel Castro zásadně chodil vždycky jenom v té vojenské uniformě, takové té řekl bych, do džungle. Nikdy nechodil v šatech, vždycky celou tu dobu, a byl tam hodně let, chodil v té uniformě. No a Zelenský chodí v tom zeleném triku. Asi, aby připomněl Fidela Castra, který byl revolucionář a on si hraje na revolucionáře, a nebo snad, aby dal symbol, protože politika je o symbolech, tak aby tady předal symbol, jaký je válečník, jak bojuje, nevím. Je to každopádně ale trapné, a navíc jsem viděl fotografie, že on přišel v tomto tričku, on chodí furt v tom tričku, doufám aspoň, že jich má víc těch triček, protože v tomhletom počasí jeden den si vezme člověk na sebe tričko a druhý den už by padnul smradem, jak je zaspocený. Tak byl i u papeže. A když jsem viděl tu fotku a to video, tak se papež tvářil trošičku udiveně, i když papeže nemusím. Takže tohle to je jenom taková maličkost. Ale co mě zarazilo ještě víc? Potom se objevila na videu fotka, jak s jejich prezidentem Petrem anebo Pavlem, tak položil kytku Volodymyr Zelenský se stuhama v ukrajinských národních barvách, to znamená žluto-modrý, na památník 17. listopadu 1989. A on, si představte, tu stuhu na té květině, co tam podal, tak on ji rovnal nohou. To je naprosto něco křupanského, nedůstojného, ponižujícího. Já si to nedovedu představit. Já se vždycky smál už za minulého režimu a směju se teď těm politikům, a to napříč všemi stranami světovými a napříč všemi režimy, že se chodí klanět k těmhletěm pomníkům a památníkům a vždycky tam dávají tu kytku a potom to urovnávají, tu stuhu, aby byla přesně správně, a je to symbol, že si toho váží a tak dále. A já si vždycky na tohle při těch akcích vzpomenu na nezapomenutelného Karla Kryla a jeho písničku právě o tom neznámém Vojínovi. Nicméně tohle, co udělal, tak to je taková neúcta nejen ke symbolům vlastní země, tedy k Ukrajině, ale i k tomu symbolu toho 89. roku. A já se domnívám, že takovýto křupan v čele státu snad je ojedinělým jevem, protože když jsem si vzpomínal na toho Fidela Castra, tak si pamatuju, že on tehdy byl tady u nás v Československu tehdejším a byl i na mírových slavnostech v Houšce, a on tam právě říkal, bavil se tam s lidma normálně, měl překladatele, protože málo kdo uměl španělsky, tak on se tam s lidma bavil, já jsem se tam přichomejt a tam se ho někdo taky ptal, proč chodí v té uniformě, a on právě řekl, je to připomínka našeho národnostně osvobozeneckého boje, protože v těchto uniformách bojovali Kubánci za svobodu své země
a já to ctím jako symbol. A tak jsem si už tehdy řekl, ještě v těch bojích, že pokud vyhrajeme, budu na znamení úcty ke všem, kteří tam bojovali a padli, nosit tuto polní uniformu. A tak ji nosil. U toho Zelenského nevím, z jakého důvodu, je to taky symbol, asi si hraje na válečníka. No, dejme tomu. Ale tohle to je taková jenom prkotinka a je to ukázka jeho křupanství. Nicméně, daleko horší je, a to mě nazvedlo, neděje se to v žádné jiné zemi v Evropské unii. A vůbec v Evropě, bez Evropské unie, v Evropě. Aby některý stát lezl té Ukrajině do zadku takovým způsobem, až je to trapné. Neskutečně trapné. A všechno to lezení do zadku platíme my, naše děti, naši vnuci, pravnuci a prapravnuci, protože se zadlužujeme prej, jsem se někdy doslechl, miliardou, víc než miliardou denně. Tak tato vláda tedy to je opravdu síla. No nicméně, co mě namíchlo, on přiletěl z Bulharska, kde se pohádal s premiérem nebo prezidentem, já teď nevím, bulharským, myslím, že s premiérem, protože tam se vyměnila vláda, tam si lidé vydemonstrovali pád vlády a ta nová vláda bulharská není vlezdoprdelistická, tak jako byla tamta, a není proamerická, ale je probulharská. To znamená, že oni okamžitě, ta nová vláda bulharská, vypověděli smlouvu se Spojenými státy o dodávky předraženého toho skapalněného plynu, který je stejně z Ruska, oni to jenom skapalně a převezou a prodávají to za svůj a šíleně drahý, předražený. A znova obnovil jednání s Ruskou federací o dodávkách s Gazpromem, o dodávkách, přímých dodávkách laciného a kvalitního ruského plynu bez skapalňování, ale do Bulharska. Takže se pohádal se Zelenským, který žádal podporu a bulharský premiér řekl, že nebo prezident, že oni mají starý svý problémy, takže oni nebudou se zadlužovat kvůli pomoci někomu jinému a tak dále. Na to my jsme tam poslali náš vojenský speciál pro vládu, pro vojenské představitele, náčelníky generálního štábu a jiné papaláše. Prej to je vojenský letel i s posádkou. A nechali ho Zelenskému prý na delší dobu a na cesty po Evropě, aby měl asi čím lítat. To znamená, že my platíme pohonné hmoty, český stát. My platíme posádku, my platíme všechny poplatky na letištích a všechny peníze s tím spojené. Zelenský si jenom sedne, letí. A to všechno v situaci, kdy na tom je stát finančně tak špatně, že museli okrást protizákonně, udělali si na to novelu zákona, všechny důchodce o 12, víc než 12 tisíc za rok. To všechno v době, kdy máme nejhorší ekonomické ukazatele v Evropské unii. Není horším státem než my, co se týče ukazatelů ekonomiky. Tady to vypadá opravdu, že tato pětikoaliční vláda plní jediný úkol a to je totálně zničit Českou republiku. Takže to byly věci, které mě docela nazdvedly. Právě to, že slíbil náš premiér a ten premiér tam byl s tím Zelenským položit tu kytku a prezident a všichni naši představitelé slíbili všemožnou pomoc Ukrajině a do doby, než zvítězí nad Ruskem. Já osobně tvrdím jednu věc. Tato válka není naše válka. Tato válka není moje válka. Já
Je mi líto všech obětí na obou stranách. Já jsem proti každé válce, protože každá válka je vůl a umírají v ní nevinní lidé. Takže jsem i proti této válce, ale když už ta válka tam vypukla z rozhodnutí mocných a ti mocní, kteří o tom rozhodli, tady nesídlí v Evropě, ale za mořem, tak je to jejich válka. Já nejsem proti tomu, abychom poslali nějakou humanitární pomoc přímo na Ukrajinu, kde mají ty lidi vybombardované baráky a bydlí v nějakých sklepích rozbombardovaných a já nevím, co ještě, tak ti by jistě přivítali nějaké potraviny, nějaké oblečení, nevím, vodu a takovéhle věci, ale my tam posíláme zbraně a my tam posíláme peníze. Mně to připadá, jako když byla ta pohádka o tom, jak ten žebrák přišel k domu, je to nějaká arabská pohádka z 1001 noci, přišel k domu boháče a čuchal jeho lahůdky, protože byl hladový. A ten boháč vylez a říká, co tady děláš? Čuchám tvoje skvělé jídla. No to jsou ale moje jídla, je i moje vůně, zaplať. Zaplať za to čuchání. My si čucháme takhle k té ukrajinské válce a platíme. Ono v té pohádce to nakonec dopadlo tak, že ten chudák, ten chuďas přišel k nějakému pokladu a říká, že mu teda jde zaplatit a cink hodil ten zlaťák takhle na tu zem, na tu dlažbu a říká, já jsem čuchal tvé jídlo a ty jsi za to chtěl zaplatit. Tak si teďka s tím si zaplatil cinknutím toho zlaťáku. To byla ta pohádka. U nás to je jiné. My tam cpeme peníze a půjčujeme si, jako kdyby ten chudák si půjčoval peníze a dával je tomu, kdo je potřebuje, protože se pere s nějakým sousedem. Nikde v Evropě se tohle neděje. Rakušani za celou dobu toho konfliktu tam neposlali jediný zásilku zbraní. Jediné, co posílají, žádné peníze. Jediné, co posílají, je humanitární pomoc pro ty potřebné, co přišli o ten boj. Tím bojem o to obydlení. O ty skutečně válkou postižené lidi se na Ukrajině. A další věc, která mě pobavila, jak my jsme pitomí. Ukrajinci tady dostávají všechno možné. Já jsem si přečetl myslím, že to bylo na Seznam zprávách nebo Novinkách, já nevím, nebo Echo 24, nevím, je to jeden z těch plátků. Tak jsem si přečetl, jak si tady naříkala jedna Ukrajinka, že se tady má velmi špatně z těch našich dávek, je tady s dětma, samozřejmě nepracuje, ale že dostává tak málo peněz, že ani nemůže pozvat přátelé a kamarádky a kamarády, že se s nima nemůže setkávat. Ona už nedodala, že se chtěla setkávat na Maledivách. To dodávám já. Takže oni jsou na tom takhle chudáci tady špatně. Ale hodně tady je dětí. Za prvé ukrajinských. Za prvé už se tady ozývají hlasy i od politiků, že by se měl změnit školský zákon a mělo by se vyučovat pro děti z Ukrajiny ukrajinské řeči. Tak to už tady jednou bylo. Říkalo se tomu protektorát Böhmen und Möhren. A kromě českého jazyka se děti tehdy museli učit povinně okupantský jazyk, a to němčinu. Tehdy se taky objevily dvojjazyčné nápisy všude po tom protektorátu, nejdřív německy, potom česky. My jsme tady v tom protektorátu a nevím, kdo je ten protektorista. Protože nás tady ovládají ekonomicky Němci. Němci jsou ovládáni Američany. Evropská unie vznikla pouze z libovůle Američanů, protože potřebovali udělat to, co se teďka právě děje. Takže ale my tady nemáme německé nápisy. Podívejte se na obchody, jeďte se podívat po Praze, po jiných městech. My už ztrácíme češtinu. My tam máme nápisy v angličtině. Já jsem byl totálně, ale totálně rozčilný,
Když jsem přijel do takového menšího města, tam byla taková ohrada a v tom tam prodávala nějaká paní, tam prodávala použitý zboží, který si vozila někde z nějakých bazarů v Anglii nebo co, a tady to prodávala. A lidi tam jako brabci chodili, jenom že tam byly anglické nápisy. A ona tam měla vyvedený krásný nápis Big Second Hand. No já jsem si říkal slova Jana Husa, svatá ty prostoto. Ale pak jsem byl jednou v nějaké zoologické zahradě, bylo to v Ústí, a najednou jsem měl hezky po srdci, po duši. Protože tam bylo občerstvení a tam nebyl žádný na Bigfoot a já nevím, co je tam toto. Ale bylo tam napsáno obchůdek, obchůdek. A já jsem z toho měl radost, že se ta paní, co tam prodávala, taková starší paní, prodávala tam takový ty český bušty opejkaný na nějakým tom grilu plynovým, no a takový ty dělala tam topinky a takové věci. Žádný hot dogy a Big Macy a já nevím co ještě, nebo Big Macy. A nazvala to obchůdek. Já jsem se jí ptal a říká mi, co vás vedlo k tomu, že jste si tam napsala to obchůdek. A ona říká, no tak já jsem Češka a je ten obchod malej, no tak je to obchůdek. Pak jsem viděl další takovou milou věc. Měl jsem jednoho známého, on byl automechanik, velmi šikovný automechanik, otevřel si dílnu a vůbec tam nenapsal autoservis, ne. On tam napsal autodílna. Já jsem mu říkal, Vašku, proč tam nemáš autoservis? To je dneska takový běžný slovo, to už je to. On říkal, protože to je, tady děláme. A když se tady dělá, tak je to dílna. A když tady upravujeme auto, tak je to autodílna. A na tohle to bychom si měli trošičku dávat pozor. Protože my už jsme těma amerikanizmy tak zblblí, že už je říkáme automaticky, včetně mě, protože jsme byli takhle, už jsme tak zblblí. A ještě jednu perličku. Když je tady nějaká návštěva, státní návštěva, tak je zvykem je obdarovávat věcmi, které ti lidé si můžou dát do vitriny jako vzpomínku na tu kterou zemi. Já když jsem byl v loni za Jardou Baštou a jeho ženou na jeho chalupě v Manětíně, nádherná krajina, moc se mi tam líbilo, tak oni tu chalupu, na rozdíl od pražského bytu, tak tu chalupu, jinak to je chalupa, která je 200 let stará a je tak původně zachovaná. To opravdu je to. Ta historie tam na člověka úplně padá, protože tam nic nechtěli modernizovat, nechali to tak, jenom to opravili, ale v původním stavu. A ta hlavní seknice, jak tomu říkají po staročesku, tak ta je plná památek na působiště Jardy Bašty, když byl diplomatem na Ukrajině, byl velvyslancem a v Moskvě byl velvyslancem. Ale zároveň jakoby byl styčným důstojníkem nebo charge d'affaires pro ty další státy postsovětské republiky. Takže on jednal se státníkama Kazachstánu, Uzbekistánu a těch stánů různých. A všude dostával památeční předměty. Vždycky typické pro tu kterou zemi. Tak třeba když se loučil, když mu končil mandát v Moskvě, tak dostal od toho svého protějšku krásný, takový stříbrný, nebo jestli to byla nějaký jiný samovar, ale opravdu nádherný, starodávný samovar, že prý je starý asi 250 let. Tam trůnil krásná věcička. My máme političku, která místo takového upomínkového předmětu člověku, kterého prý si velmi váží, tak mu dala potištěný tričko. No ano, ano, mluvím o paní Pekarové Adamové. Na tom tričku byl v angličtině, prosím, pěkně nápis.
že Rusko je teroristický stát. Já se divím, zatím se náš mainstream se v podstatě jako jsem nedočetl se to, ale mělo by to být předmětem ostré diplomatické nóty ruského velvyslanectví v Praze, protože tohleto si nedovolili ani hitlerovskému Německu, aby ho označili za teroristický stát v době před druhou válkou. Protože tady existuje nějaká diplomatická taková etika. To za prvé. A za druhé, dávají si tohleto pubertáci trička a takovýhle ty. Nikdy se nedávají takovéto věci státník státníkov. A z toho opět vyplývá jeden historický fakt. Nebylo, není a doufám, že nebude hloupější ženský v české politice, než je právě Pekarová Adamová. A divím se těm jejím poradcům, že jí to nerozmluvili. Protože dávat někomu potištěné tričko při oficiální návštěvě, tak to už je teda opravdu vrchol buranství, idiocie a debility člověka. Takže se paní Pekarová náramně projevila. Tak a teďka další věc. Vzhledem k tomu, že jsme byli tím odvolacím městským soudem odsouzením, tak nám jakási vyšší úřednice, soudní vyšší úřednice, to je titul, soudní vyšší úřednice, a podepsala se tam, tak nám poslala dopisy, kde nám vyčíslila, že musíme zaplatit náklady na řízení. Zajímavé je, že já ten dopis mám, protože to napsala ten dopis našim právníkům, tedy nám všem třem. Svobodné rádio to dostalo, protože to musí mít ze zákona hned od začátku svoji datovou schránku, tak tam to přišlo pro Svobodné rádio. Vyčíslení těch nákladů na řízení. A vyhrožují, když se to nezaplatí půlmilionovou pokutou. Nám třem to udělali vyšší, dvakrát tak vysoké. Ale vážení, ani v jednom z těch dopisů, ani ten dopis, který přišel od té vyšší soudní úřednice Svobodnému rádiu, ani ten, který přišel našemu právníkovi nebo kanceláři právní a mu to přeposlal, co se týče mě, není uvedeno číslo účtu, není uvedeno vůbec nic, kam se to má poslat, jenom, že pokud to nezaplatíme v určité doručení době, 500 000 pokuty. Tak, ale protože mi právník říkal, že by to mělo přijít i mně, tak jsem čekal a ono to opravdu přišlo, protože jsem Boleslavi se nezdržuju, je staré, tak jsem tam měl papír, že si mám vyzvednout tenhle ten doporučený dopis od toho soudu s dodejkou na poště do 17.7. No a my jsme se dohodli, jak s kolegy odsouzenými, tak s právníkem naším, že to zaplatíme, že to využijeme nejdelší dobu, co tam je uvedeno na tom papíru k vyzvednutí, to znamená do toho 17. července. No jo, jenomže ve Staré Boleslavi, která má skoro 7 tisíc lidí, Brandýs má asi 12 nebo 13 tisíc už dneska lidí, tak tam jsou dvě počty. Jedna ve Staré Boleslavi byla a jedna Brandýse. Na obou počtách bylo vždycky přeplněno, protože jedna počta pro tolik lidí je dost málo. A teď si představte, že tu v počtu v tom Brandýse díky panu Rakušanovi uzavřeli. Takže pro 20 tisícové, a ono už to bude pomalu 21 tisíc lidí, pro 21 tisícové město bude jenom jedna jediná pošta. A je, protože tam ta byla uzavřená 36. Já jsem se dneska, tak jsem si říkal, když už jsem tam jel si vyzvednout ten papír, takže se zastavím v tom Brandýse. Takže jsem tam jel dopoledne
a dokud není brzo, dokud nebylo takové vedro. A okolo té asi 10. hodiny jsem šel, vzal jsem si ten papír a že pojedu do Brandýsa na tu poštu. Zaprvé jsem musel jít s obklikou přes dálnici. Na místo 2 kilometrů jsem musel jít asi 12, protože tam zase Kutaj na náměstí ve Staré Boleslavi a protože to je historické město, tak tam je záchranný archeologický průzkum, který bude trvat podle mého názoru tak půl roku. Tam se vždycky, jak se tam kopne na tom náměstí historickém ve Staré Boleslavi, tak tam vždycky něco najde. Když tam v 90. letech dělali plyn, tak se tam našel právě z doby knížete Boleslava a knížete Václava se tam našel ztracený za meč. Jo, takže jsem musel po té dálnici. No to je jedno. Přijedu tam a tam jsou takový, jak tam musíte zmačknout ten lístek, kam ho chcete, co to chcete. A ono vám vyjede lístek s pořadovým číslem a tam vidíte cedulky na těch okýnkách, kolik tam je čísel. Já jsem tam byl okolo před 10. hodinou a měl jsem takové číslo, že bych přišel na řadu pravděpodobně, jak to tam říkali ty lidi, co tam to tam znali, tak 3:30 odpoledne. A tak nějaký pán mi tam říkal, no tak jděte domů a přijďte sem až na tu 3:30, ono to tady stejně bude to. No já jsem se sebral, říkám, jdu pryč, jenže jsem se tam potkal se známým, se spolužákem. Se spolužákem, s kterým jsem chodil na základní školu a bydlel naproti mně, dokud jsem tam byl. Taky jsem o něm psal v té knížce Ten klukovský svět. Tak jsme se tam bavili, tam na ty lavičce, protože on tam čekal na důchod, nadával jak špaček. A teďka ale na té lavičce, na té vedlejší, seděli 2 kluci. A proto vám to říkám. Když jim bylo 15, 16, 17, nevím. A bavili se, my jsme poslouchali. A ten jeden kluk říká, hele, já od pondělka musím na brigádu. Na 14 dní mi táta říká, že musím na brigádu. Jdeš taky na brigádu. Ten druhý byl poněkud mladší, podle vizuálně. Co si říká na brigádu? Kamaráde, já jsem se pro práci nenarodil, já nebudu nikam chodit někde makat nebo dřít, to se na to můžu vykašlát. A ten jeden říká, no a mě táta říká, že si musím přivídělat, já chci nějakou koupit něco. Takže si na to musím přivídělat, abych poznal. Hele, říkal tenhle ten frajírek, co má ty ručičky, dělat nebudete. Tak řekni vašim a tvýmu fotrovi, že jsou povinni ze zákona se o tebe postarat a nemají tě právo nutit do žádné práce. No my jsme se s tím kamarádem, s tím spolužákem, stejně starý jako já, o půl roku starší, na sebe podívali a zavrtěli jsme hlavu. A říkal potom, odešli ty kluci a ten můj spolužák říká, umíš si představit, že bys tohle já nebo já řekl tátovi, když by mi bylo 15, 16 let, že má povinnost se o mě postarat a že nepůjdu na brigádu, protože jsem se nenarodil pro práci. Já říkám, no já bych to říct mohl, ale pak bych si asi dlouho nesedl na zadek. On říkal, no právě. A já říkám, teď vám, kam to, vážení přátelé, spějeme. Co jsme si to vychovali za děti, které vychovávají své děti, tedy naše vnuky, takovýmto způsobem. Já si to nedovedu představit. Moje dcery, obě dvě studovaly, obě dvě chodily na brigády. A nevadilo jim to, brali to jako úplně normální věc. Já jsem celou tu dobu, co jsem chodil do školy, a bylo mi víc jak 15, tak jsem vždycky na měsíc musel chodit na brigádu. Pravda, tu brigádu mi vyjednávala buď tatínek nebo maminka v těch fabrikách, co dělali. Jednou mi to vyjednal strejda, protože jsem nevěděl, kde ty brigády jsou, ale já jsem celou tu dobu chodil na brigády a bral jsem to jako úplně normální záležitost. Já jsem si chtěl, tehdy byly džíny na bony, a byli velmi málo kdy, mluvím teď, kdy mě bylo 15 let, v 63. roce, po 4., tak těch džínů bylo hrozně málo a měl to málo kdo, to nebylo jako dneska. A já si pamatuju, že ty bony
byly za 5,51 ten bon za 5,50 a ty džíny stály 45 bonů. A mě to táta spočítal, kolik je to peněz a říká, no tak hold, si na to musíš přivýdělat. Když chceš ty džíny, tak když jsme tomu říkali texasky, tak si na to musíš hold přivýdělat, kamaráde. Tak jsem to bral automaticky. A oni dneska vyhrožují rodičům, že jsou povinni se o ně postarat. Je to vina těch rodičů, že takhle vychovávají ty děti. A další věc, taková zajímavá. Já jsem se bavil, že jsou třeba na Tenerife a vůbec na těch Kanárech, takže jsou některé hotely, které jsou určeny spíš pro ty starší, ale nejenom pro ně, ale zkrátka jsou bez dětí. Nesmějí tam, zkrátka tam neberou rodiny s malejma dětma, protože ty děti jsou nevychované. Hlavně ty západní děti jsou nevychované, hlučné, naprosto ignorují veškerý, všechno ignorují, dělají si, co chtějí, rodiče se jich bojejí zakřiknout, aby je ty děti neudali ještě snad. Takže kam jsme to dopracovali? Za mne byly děti požehnáním. Pro ty své děti jsme udělali všechno možné, co jsme byli schopni, ale zároveň, aspoň já jsem byl velmi přísný a vychoval jsem sobou dcer slušné lidi. Ani vnoučata nejsou vychovávaná v tomhletom stylu, co říkal tenhle ten kluk. Ale aby tohleto se dělo, kam spějeme? Co bude s Českou republikou za pár let, až my staří tady nebudeme? A ti naše děti budou v našem věku a dostanou se tomu, aby řídili stát a starali se tyhle ti. Budeme vůbec ještě existovat? Budou ještě umět česky? Já jsem nedávno viděl nějaký video, nějaký influencerky, nebo jak se tomu nadává. A ona tam vyprávěla o nějakým problému a ona vám řekla, no já už z toho měla full zuby. Jo, aby byla světová, tak ona neřekla, už z toho mám plné zuby. Ona z toho má full zuby. No, já jsem si říkal, proč my tady nebrojíme proti cizojazyčným nápisům, názvům obchodů. Když si vemte, dodnes existuje zákon, že veškeré zboží prodávané na českém trhu a je lhostejno v jakém řetězci nebo v jakém obchodě, musí být návod v českém jazyce. Zkuste si objednat nějaký zahraniční výrobek z e-shopu a pokud neumíte německy nebo anglicky, tak se nedovíte, jak se ten výrobek, pokud je to něco složitějšího, používá nebo dává dohromady. Protože tam ty návody mnohdy vůbec v češtině nejsou. Příklad, my jsme si koupili grill na plynovou bombu a ten se prodává samozřejmě jako všechno rozložený na prvočinitele. No takže jsme si vzali to, přeložili jsme si to nejdřív a pak jsme to dávali dohromady. Naštěstí se nám to povedlo velmi rychle. Jsou lidi, kteří potom psali na tom webu, že to skládali metodou zkusmo a že to skládali taky 2 dny. Jak to, že nedodržujeme zákony? Jak to, že nemáme všude nápisy v českém jazyce? My nejsme povinni umět cizí řeč. Zkuste přijet někam do ciziny, tak jako se to děje u nás, když přijedou sem cizinci jakýkoliv, tak ty naši hlupáci lidi se snaží mluvit tou cizí řečí, když to neumějí. Zkuste mluvit česky na někoho někde v Německu, ve Francii. Se s váma nikdo bavit nebude. Chceš přijet do České republiky na návštěvu jako turista? Vem si sebou slovník nebo překladač a nauč se trochu česky. A ne jako, já jsem si tenhle taky, to bylo ze začátku 90. let, taková jenom vzpomínka, že jsem šel do takového krámu, tehdy si tomu říkalo samoobsluhy, nosili si tam takový ty košíky drátěný, žádný vozejky, jenom drátěný košíky, samoobsluha. A bylo to v 91. snad. No a přijeli tam Němci a něco se ty prodavačky ptali, jestli německy, že jo. A ona ta ženská se s nima snažila
snažila šprechtit německy uměla kulovaným a byla z toho úplně hin, byla z toho úplně pryč, protože ona jim nerozuměla. Jo, a oni se jí ptali, jestli měli zachlazený kuřata. Jo, zachlazený kuřata. No a ona nevěděla, co, tak se ptá. Prosím vás, neumí tady někdo německy? Jo, no já jsem držel hubu. Říkám si, jedeš do Čech si nakoupit do zásoby ty naše jedovatý kuřata? Tu. Protože tehdy v 89. se psalo, že naše ksaverovské kuřata jsou jedovatý, jo. A když jsem potom se to otevřelo, ty hranice, tak jsem kupovali, Němci si to kupovali po bednách, ty kuřata. Prodávali to svým kamarádům v Mnichově. To se stalo mýmu známému, který v 68. roce utek. Přijel espejse plnýho těch kuřat a říkal, hele, já to prodám a pokraje mi to náklady na tu cestu sem do Československa tehdy ještě a ještě na tom polovinu vydělám. No, takže to jsme celými Češi. A místo toho, aby jsme jim řekli nauč se česky, když něco chceš, tak jsme jak pitomí. Nemáme hrdost. A je to čím dál tím horší, vážení přátelé. Nemáme hrdost. A poslední, co jsem vám chtěl říct. Teď se nám vyrojilo strašná spousta vlastenců. Já nestačím zírat na ty sociální sítě, kolik tady máme vlastenců, kolik tady máme lidí, kteří se dali na vlastenství, jak já říkám. Ale mnoho z těch lidí spolíhá na to, že Češi mají krátkou paměť. Velmi krátkou paměť. Máme tady protiproud pana Petra Hájka. Ten se tváří jako kovaný vlastenec. Premiér, bývalý ex-prezident Václav Klaus. Teď, co hovoří, tak bych 99% toho, co říká, podepsal. Ale já jim nevěřím. To jsou vlastenci. Proč nebyli vlastenci, když byli u Lizu? Umíte si představit a vzpomenout, kdo nám tady začal rozkrádat, rozdávat zadarmo národní majetek, tedy majetek nás všech lidí, zadarmo nebo za hubičku? Pamatujete na Klausovo víc takových kožených za podpory, velké podpory hradního kancléře Petra Hájka? A ti lidé jim dneska tleskají, to zapomněli všichni, co to bylo za lidi. To zapomněli, že to byli právě tito lidé, kteří nás tady v podstatě uvrhli do toho, co potom a dovolili korporacím a národním, nadnárodním firmám, aby nás tady skoupili. Vždyť to byli právě oni. A teď si hrají na vlastence. Kde je paměť českého národa, českého člověka? Pamatujete na výrok Václava Klause, je neznám špinavé peníze? Dneska tvrdí, že to nikdy neřekl, ale já to slyšel na vlastní uši. Víc takových kožených. Víte, kolik okrad? A podívejte se na kauzu H-systém, tou amnestií, když končil Václav Klaus, tak de facto okradl spoustu lidí právě v tom H-systému. Petr Hájek mu v tom pomáhal. Dneska jsou to ohromní vlastenci. Protiproud. Petr Hájek se řadí do čelných řad vlasteneckých. Do paroma práce, říkají Slováci. To pak si nepamatujete, co tady dělali? Už si nepamatujete, jakým způsobem se privatizovaly firmy za Klause? To už si nepamatujete, že prodali Škodovku za 3 miliardy, když měla hodnotu minimálně 100krát větší? A co banky? Zatím stojí zase ex-prezident Zeman. On nejdřív například nacpal 26 miliard korun do České spořitelny a pak ji zprivatizoval Erste Bank a dostali jsme 14 miliard. Oddlužené u banku a jenom polovinu pomalu toho, co jsme do toho nacpali. To byly státnické činy, tohleto. A víte, jak se to tam dělalo? Ty úvěry se dávaly každému
kdo měl nějaký napojení, i když se vědělo, že to nikdy nesplatějí. Já sám jsem byl svědkem, tehdy, když jsem to psal do novin, a dokonce mi ten článek vyšel. Byl to o zámek někde tady, na, myslím, v Benátkách, nebo tam někde na Mladoboleslavsku, už si nepamatuju, byl to 91. rok, nebo 90. rok dokonce, léto. Tam někdo chtěl nějaký takovýhle vykuk, chtěl zámek, takže ten zámek stál tehdy, tam to bylo po restitucích, to byl restituovaný, a ty restituenti to chtěli za 3 miliony prodat, protože byl ve špatném stavu. A já jsem tam právě byl pozvaný, abych tam dělal o tom reportáž, jako, jak se prodávají naše zámky, ty restituenti, jak to prodávají. A teď jsem byl svědkem toho, jak ten chlap říkal, no já mám vyjednanou, protože se znám se Salcmanem, tak já mám vyjednaný úvěr na 100 milionů korun. Já jsem mu říkal, pane, když tady ten zámek stojí 3 nebo 5 milionů tehdy, no to je malý peníze, ty by mi nepůjčili, tak mě půjčejí tolika. Když čím větší peníze potřebuju, tím lepší dostanu tu půjčku. Já povědám, no a na co to budete mít? No prostě něco najde. A z čeho to budete splácet? No z podnikání. Nesplatil nic, samozřejmě nesplatil nic. Té bance, co byl Salcman ředitelem, tak té potom spadnul ten zámek, který měl hodnotu ani ne 2 miliony korun, taky spadnul do chřtánu. Co se s ním stalo, potom už nevím. Ale kdo tohle to všechno zavinil? Takhle se tady schválně zadlužovaly banky. Právě proto to bylo úmyslné, že se dávaly nesplatitelné úvěry, jenom proto, aby se ty banky potom z našeho rozpočtu sanovaly, to znamená zaplatili ty úvěry špatný, oddlužili je a za pachatel je prodali zahraničnímu vlastníku. Dneska tady máme, žití ta Česká národní banka není česká, ani národní. Dneska tady máme snad jednu, co já aspoň vím, jednu banku s českými vlastníky, a to je FIO banka. O jiný nevím, možná, že tady ještě někdo, ale Česká spořitelna ne. Takže se podívejte jenom, co jsme udělali tenkrát s tou bankou, jak to na tom vydělala Nomura šílený peníze. A my jsme ji potom zrušili, IG banka. Kdo zatím stál? No Václav Klaus, Miloš Zeman, za mohutné podpory Petra Hájka. A Petr Hájek se dneska staví jako ohromný vlastenec. No protože spolíhá na krátkou paměť českých lidí. Já krátka těm lidem nevěřím. Nevěřím a jim podobným nevěřím. Protože ono se píše v Biblii, že se ze Šavla stal Pavel. Šavel byl hajzl, Pavel byl dobrý. Ale jako se říká, že jednou generál, vždycky generál, a jednou Černoch, vždycky Černoch, tak jednou podvodník, vždycky podvodník. Já těm lidem zkrátka nevěřím. A je mně hrozně líto. Hrozně líto je mi těch, kteří jim uvěřili, že jsou to opravdu vlastenci. Vzpomeňte si pro Boha na 90. léta. Ti mladí, ti, co se narodili později, ti vědí kulovaný, ti to nemůžou vědět, ale ti, jejich rodiče to vědí. A nevěřte jenom hezkým slovíčku. Věřte těm, který vás dlouhodobě přesvědčují o tom, že nelžou, že jsou v názorech nemění a že všechno, co dělají, dělají pro tuto zemi, pro tyhle ty lidi a nikoliv pro osobní prospěch. Naopak. A všimněte si jedné věci ještě. Ti, kteří skutečně vadí, jsou stíháni, odsuzováni, dokonce jsou ve vězení, ale jiní, kteří říkají možná horší a tvrdší věci, tak jsou beztrestní. Odpovězte si na otázku, proč asi jsou beztrestní, proč asi je nechávají být. A druhá věc. Existuje knížka, já nevím, kdo ji napsal, je to o tajných službách, jmenuje se to Kdo jede na tygru. A tam v té knížce, já jsem ji někomu půjčil, už mi ji nevrátil, já nevím komu. Tam v té knižce se mimo jiné píše o tom, jak fungují tajné služby
oproti jiným státům a byla tam poznámka, že to je i, že takhle fungují tajné služby i vůči vlastním občanům a obyvatelům. Bylo tam uvedeno, že v 99% alternativní nebo opoziční politické hnutí je infiltrováno z řada provládních a vládních agentů, kteří mají jeden jediný úkol. Rozdrobit opoziční scénu. Rozdrobit ji na malé atomizované dílce, tak, aby se nikdy nedokázali sjednotit. Poňoukají je, penězma je pomáhají, je podstrkují. A nejenom to, oni jim ještě mažou med kolem huby. Já když jsem slyšel pana Volného těsně před volbami, jak říkal, my vyhrajeme volby, máme to spočítané, budeme mít 21%. Já jsem si říkal, Ježíši Kriste, budete rádi, když dostanete 1,5%. Ani to jsem nevěřil. A říkal jsem to i tady v rádiu. No nedostali, měli 1,32. Ani na ten pitomý příspěvek, za který si chtěli koupit dělnickou stranu a koupili, tak nedostali ten příspěvek a dělnická strana ostrouhala. To je tehdy, jak se nechali napsat kandidáti dělnické strany v roce 21 na kandidátku Volného bloku, a protože to povolila Wolfová, která to v podstatě řídila všechno, jenomže si tam neuspěla paní Lipovská a paní Bobošíková chtěli být. Takhle Lipovská byla oslovena SPD, aby kandidovala v Praze jako volební lídr v Praze, protože paní Lipovskou právě hlasy SPD a na návrh SPD, a byl to politický v podstatě dohoda a obchod, tak na návrh SPD byla paní Lipovská v té radě České televize. Takže zákonitě se na ní obrátilo SPD, jestli by nechtěla kandidovat jako lídr v Praze. Tehdy, když jsem se to dozvěděl, jsem říkal, ano, to by byl dobrý lídr. No jo, jenomže nevím, jaké jsou vztahy mezi paní Lipovskou a paní Bobošíkovou. Oni jsou kolegyně teďka. A paní Lipovská tam řekla, že si musí vzít 14 dnů na rozmyšlenou. A za 14 dnů přišla a říkala na vedení SPD a říkala, ano, já vemu toho lídra do voleb, opakuji, bylo to v roce 21, v Praze, ale pod podmínkou, že paní Bobošíková bude volebním lídrem jedničkou v Pardubickém kraji. A Tomio Okamura řekl, tak to teda ne, protože to bude jedničkou v Pardubickém kraji Jaroslav Bašta. Takže oni se urazili, odešli, okamžitě se dali k panu Volnému, kde dostali opravdu, byli volebními lídrněmi, a právě paní Bobošíková řekla, že pokud tam budou kandidáti z dělnické strany sociální spravedlnosti, takže oni z těch kandidátek vystoupí a že oni dvě jsou ty, které budou zvoleny. Oni, že jsou ty známé osobnosti, že budou zvoleni, nebo zvoleny, oni dámy. No a tak, milé kandidáty DSSS, z té kandidátky vyškrtli a namazali Tomáši Vandasovi med kolem huby, kdy mu řekli, no my, až bude staneme ten státní příspěvek, tak my na vám jako kompenzaci, že jste nemohli kandidovat, tak vám dáme nějaký peníze na chod strany. No, státní příspěvek se nekonal. Paní Bobošíková má syndrom nevolitelnosti, řeknu proč, a paní Lipovská tím, co udělala, tak taky. No a jinak paní Bobošíková se vyšplhala po zádech pana Železného, zakladatele Novy, do Evropského parlamentu, a jakmile se tam vyšplhala, tak se proti Železnému šíleně postavila a chtěla ho, a podařilo se jí to, zbavit Novy. A počase se jí to podařilo. Jenomže pak se profláklo, že aby ty prachy z Evropské unie hamtala jenom její rodina, tak si tam vzala manžela jako asistenta. Jo? A to se u nás neodpouští.
Takže paní Bobošíková je syndrom nevolitelnosti, je tak zoufalá, že dokonce chtěla kandidovat za prezidenta, na prezidentku za komunisty. Ona taková komunistobíka, najednou jí nevadilo, že kandidovala za komunisty. Takže tím pádem je to syndrom nevolitelnosti a ty dámy se do politiky nedostaly. Stejně jako Volný blok. A zeptám se vás, vy, kdo jste volili srdcem a máte svědomí čisté a volili jste Volný blok, existuje vůbec? Nebo už se to zrušilo? Protože paní Wolfová, velice, velice chytrá politická podnikatelka, když sociální demokracie úplně idiotsky, nesmyslně a idiotsky 130 let starý název Česká strana sociálně demokratická hodila v plén a nazvali se sociální demokracie jenom socdem, tak si myslejí, že ti lidi jsou blbí a že nebudou vědět, že to byli právě tyhle ty ČSSD, který kolaborovali s vládou Babiše, oligarchou. No a okamžitě potom skočila Wolfová, zaregistrovala si tu značku a pan, teďka ten šéf Socdem, myslím, že se jmenuje Šmarda, tak ten se teďka může zbláznit, co si to dovolila. Takže ona bude teďka kandidovat jako ČSSD. To bude sranda. To bude sranda. Jo, jenomže ať je to Socdem nebo ČSSD, nemají šanci, protože se zprofanovali. Tak vážení přátelé, já se zase musím omluvit, že jsem tady kecal celou hodinu, ale měl jsem toho na srdci hodně a chtěl jsem se o to s vámi podělit. Takže příští 3/4 hodiny už budu věnovat jenom vašim otázkám a telefonátům a už se na ně těším. Takže zítra, teda ve 8:45, opět naslyšenou, pustíme si nějak pár písniček a pak se dáme do těch otázek a telefonátů. Budu se na vás moc těšit. Je 8:45, máme po přestávce. Ještě jednou všem krásný dobrý večer přeju ze studia Beta. A hned se podívám na vaše SMSky, protože jich tady máme dost. Tak to vemu hezky po pořádku, jak to chodí, jak to přicházelo ze spoda. Dobrý večer, pane Kapale, jaký máte názor na to, jak chtěli z ODS zrušit nelogické zákazy jízd kamionů, aby se šoféři dostávali dřív domů a nemuseli stát zbytečně třeba do druhého dne 50 km od domova. Spousta šoférů volí SPD, ale oni hlasovali proti, mimo pana Kobzy. Ukázali, že jim o těžce pracující lidi nejde. Škoda, ztratí tak přízeň. Podpis tady není. Takže všude v Evropě platí víkendový zákaz kamionů s výjimkou rychle zkazitelného zboží. Platilo to už za minulého režimu. Já jsem jezdil za minulého režimu až do 90. roku náklaďákem a když jsme v sobotu a v neděli vykládali vagóny, tak jsme měli problémy s policajtama, který nás honili, že s těma náklaďákama jezdíme, ale právě byla ta výjimka na ty vykládání těch vagónů a další na to rychloskažitelné zboží. Pokud tady máme zákony, tak ty zákony se musí dodržovat. Já jako jezdil jsem dost dlouho tím nákladákem, tak vím, a jezdil jsem i kamionem, nebavilo mě to, takže jsem tam jezdil jenom chvíli, pak jsem přešel na ten menší. A nebavilo mě to právě proto, že jsem se točil Filakovo Praha. A tam a zpátky furt nic jiného než Filakovo Praha. A když jsem tam byl posanej, tak jsem v tom autě taky skejsnul. Taky mě to štvalo. Ale byl to tehdy zákon, tak jsme to museli dodržovat. Je to hrozně, pro ty kamionáky je to hrozně nepříjemný, já vím. Ale uvědomte si jednu věc. Pokud bychom toto zrušili, aby se ty čeští kamionáci dostali domů, kolik těch kamionáků, cizinců to bude využívat? Oni na to stejně kašlou. Já nevím, když jsme to, jak je dlouho, teďka v létě to bylo, jsme někam jeli v sobotu a já jsem byl překvapený, jeli jsme po dálnici na Ústí nad Labem, já jsem byl překvapený, kolik v sobotu jezdí podpoledne
těch Poláků, Rumunů a těchto těch kamionů po těch českých silnicích. A největší sranda je, když se začnou předjíždět a jedou 10 km vedle sebe. Takhle to je jiný problém. Zkrátka a dobře, já osobně, a to říkám jako člověk, který dost dlouho jezdil tím nákladňákem taky, tak jsem proto, aby ty kamionáci v sobotu a v neděli na ty silnice v těch určených hodinách, co je, tak aby nejezdili. Jestli toto je příčinou, proč ty kamionáci nebudou chtít volit SPD, tak pak si to spočítají. Toto si totiž říkalo spoustu takovýhle malinký výtky proti SPD bylo spoustu. A proto lidi volili malé strany, jiné strany, které slibovaly nesplnitelné a nesmyslné, už jenom proto, že to zkrátka neznali, protože nejsou v tom parlamentu. A dopadlo to v tom 21. roce tak, jak to dopadlo. A díky i těmto lidem, kteří volili tyhle ty straničky, které tam neměly šanci se dostat, tak se dostala k moci pětikolka. Celkem dostala 43% z těch odevzdaných hlasů těch voličů. Ještě nikdy se nestalo, aby koalice, která má celá koalice, pětikolka, dostala 43% hlasů. Protože 1 170 000 hlasů spadlo pod stůl a tyla z toho právě přes ty malé straničky a tyly z toho právě ty vítězné strany. Třeba ta pětikolka. Ještě nikdy se nestalo, aby strana, koalice, která vládne takovým rozdílem, 108, neměla aspoň 51% všech odevzdaných hlasů. Takže to je jenom na to, že takovéto, řekl bych, prkotiny můžou být příčinou, proč SPD nevolit. Vždyť je nevolte. Dneska, když mě moji známí říkají, Ježíši Kriste, co nám to tady vládne za lidi? Já říkám, koho si volil? No já jsem tam nebyl. Tak si děkuji sám sobě, říkám. Co jsme si zvolili? Většinově to tady máme. Jdeme dál. Dobrý večer, pane kapele. Ty naši kolaboranti do poslední chvíle tajili příjezd toho kaky hrdiny a zase nic, pár blbců Čechů zabalených v modrožlutým hadru a Ukrajinci místo výkání jejich Hitlera radši odjeli na dovolenou do války zmítané Ukrajiny. Chápete ten absurdistán? A my to platíme, včetně aerotaxi. A lidi nic. Jsem velice zklamán a naši lidi se neumí postavit za svoji zem. Proto tu vládne Fiala, jinak už by byl dávno teďka pár teček. Díky, Jiří Šmahel, Podhradu. Pane Jiří Šmaheli, z Podhradu máte naprostou pravdu. Já jsem viděl video, někde to bylo na internetu, jak lidi, když tam šel Fialenko a Zelenský, tak jak lidi pískali a volali hamba. Nevím, jestli to byla fotomontáž nebo jak to bylo, ale to video tam na tom funguje, na tom internetu tam je. Dneska jsem to viděl ještě před vysíláním. Víte, mě napsala už, nebo volala mi přímo do vysílání paní, která se živí tím, že jezdí po západní Evropě a vůbec po Evropě jako pracovně. A ta říká, nikde nevisí ukrajinské vlajky tak, jako v České republice. Nikde se nedává Ukrajincům tolik, co Česká republika. Však se Fiala vytahoval, veřejně někde prohlásil, že na hlavu je Česká republika největší sponzor Ukrajiny. Na hlavu. Když se to spočítá, že máme 10,5 milionu lidí. A co se týče těch dovolených, ano, Ukrajinci odjeli na dovolené do válkou zmítané Ukrajiny, před kterou utíkali. Ale aby jim to nebylo líto, tak České dráhy jim ty vlaky prý poskytly zadarmo. Nevím, co je na tom pravdy, ale prý ano. Navíc jsem viděl video, že od 1.7. už nedostávají čeští ubytovatelé peníze od státu na to, že ubytovávají Ukrajince. A viděl jsem video, jak je paní vedoucí nebo majitelky penzionu, která říkala, jaký mají problémy s Ukrajinci, protože oni od toho 1.7. se nechtějí z toho penzionu, někde na Jihlavsku to bylo, vystěhovat.
protože jim je jedno, že na to nedostávají, že oni na to mají právo. Budeme s nimi mít problémy. A pak jsem taky viděl kolorovaný náclovák s ukrajinskýma vlajkama, napsáno Nová Ukrajina. Samozřejmě to byl nadsázka, ale děláme všechno pro to, aby se to opravdu stalo. Tak teďka vemu telefon, jenom si vemu sluchátka, abych Pepu ze severu slyšel. Tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Moc vás zdravím. Zdravím posluchače Svobodného rádia a trošku nadšení, vidíte, léto. Ne, tak kurňa, je to všechno, pane Kapale, úplně na hlavu postavený. A teď mi to zase úplně vypadlo, co jsem chtěl říct na to téma, ale je podvečer, letní, je léto, jo, a já, když jsem byl teda na Máchově jezeře s dcerou, tak vám musím říct, že tam převážně bylo víc Ukrajinců, jak Čechů. Ano, ano, ano. Občas nějaký Ital, ale těšilo mě to, že ty Italové byli bílí. Jo. Aspoň. Aspoň. Ale no. takhle, Pepo, ty Italové mě nevadějí. Já vám řeknu, proč, ty sem přinášejí peníze, protože tady utrácejí, jo, podporují naši ekonomiku tím, že tady utrácejí, skončím dovolená, zase ujedou. Když to ti Ukrajinci, kteří teďka těma přeplněnýma vlakama jezdí na Ukrajinu, tak ty po těch prázdninách a po té dovolené na té válkou zmítané Ukrajině se zase vrátějí. A ty Italové, ty se nevrátějí, ty pojedou zpátky do Itálie. Teď už jsou tady přihlášený, už tady mají děti ve školách a tak dále, takže proč by se nevraceli, že? Ukrajinci. Výhody, no jistě. No Ukrajinci, no jistě. A mají výhody. Nám, dneska jsem, pane Kapale, někde zahlíd normálně nějaká firma v Praze. Navírá Ukrajince 200 na hodinu a Čech 150 na hodinu. No jistě. A už si to tam odůvodňovali, jo, nějakýma těma, že je válka a takový blablabla, vždycky ty jejich omáčky, ne, když to víme. A je to šílený. Pane Bože, tady probíhá klasická ukrajinizace. Ukrajinizace, ano. Ano. A já jsem i dneska někde zaregistroval fotku na Ukrajině, protože Oděsa, tam jsem viděl včera, tam měla nějakou diskotéku. Jako úplně tam... No jistě, tam se žije normálně, jo, tam, ano. Tam, no, normálně úplně, jo, všichni pařej. A kousek někde od toho jsem viděl fotku, že normálně Nová Ukrajina. Nová Ukrajina, takhle srdíčko, že jo. A v tom srdíčku bylo normálně pozadí našeho Národního muzea, pane Kapale. No jistě, ano, já jsem to viděl taky právě, jsem říkal. Takže mě úplně takhle jakoby chlupy na holení mi naběhly. No. U nohy, jo, holeně u nohy, kdyby někdo z těch, co nás poslouchají, nevěděli. A je to opravdu šílený, pane Kapale. Dneska už se není čemu divit. Jsme tady říkali už před léty, že pokud lidé budou mít plné ledničky a nebudou, a za druhé nebudou mít dětem co dát do úst, tak pak teprve se začnou o to zajímat. Ale to už bude pozdě. Přesně tak, říkáme to tady pořád. No. Ano, furt je to dokola. Tak jo, Pepo, díky za zavolání. Já taky a doufám, že posluchači se v tom krásném létě pochlapíte a budete volat Vladimírovi do studia. Ani jo. Mějte se moc dobře. Díky moc. Mějte se moc dobře a hlavně zdraví všem. Přesně tak, zdraví, ano. Zdraví. Ano, ano, dobrou noc. Tak já teď tady mám jeden mail, tak ho přečtu. A nadpis je poděkování. Dobrý den, vážený pane Kapale. Chci vám moc poděkovat za dnešní velice pravdivá slova. Jsem ročník 1954 a všechna ta fakta, o nich jste dnes hovořil, mne potěšila na duši. Pravda osvobozuje, jak jste ji popisoval, a řekl opravdu taková, jaká byla. Velice dobře si to pamatuji. Ano, jmenovec Hájek byl a je taková větrná korouhvička. A Klaus? Ano, on společně se Zemanem s obrovskou touhou pomoci dali tomu všemu základ. Od kuponové privatizace až po slavnou opoziční smlouvu. To byl podvod na všechny lidi.
Oba tehdy na sebe navzájem kydali špínu a cirka dva týdny poté si málem dali společného Brežněva. A nezapomeňme na pana Ježka a jeho útěk před právníky. Jste pamětík, a tak nemusím psát a připomínat další prasárny. Omlouvám se za ten výraz. Vzpomínáte na pány z Oda, pány Ledvinku, Kroupu, Kalvodu a tak dále, kteří o našich lidech hovořili jako o lůze? Ani se mi nechce na to vzpomínat. A to se týče už nesoudruha Klauze Vysníže. Takže tam je potom odkaz. Ještě jednou děkuji za vaše slova, bohužel žijeme a již dlouho ve státě, kde právo a zákon neplatí. Vy soud s vámi a tak dále. S úctou, váš dlouholetý posluchač Jiří Hájek. Samozřejmě, tak o té lůze to mluvil pan Ledvinka. Víte, jak se tady jmenoval pán Ledvinku, Kroupu, Kalvodu a tak dále, tak já jsem je znal všechny osobně, včetně pana Ježka. A pan Ježek potom, když už nebyl v úřadě, já jsem se s ním o tom bavil, tak mimo protokol, to znamená, že jsem to nesměl psát, mi řekl, že celá ta kuponová privatizace byl v podstatě jeden záměr. Udělat tady bohatou vrstvu lidí tím, že se jim to zadarmo ty majetky dá. To říkal pan Ježek, který už je dost dlouho na pravdě boží. No a co se týče pan Ledvinka, tak to byl právě on, který mluvil o té lůze. A já bych ještě dodal jedno jméno, který jste tam nezmenoval, pane Jiří, a to byl poslanec Šuman. Ten totiž byl za ODA zvolen taky do sněmovny, no, a on tehdy prosazoval nějakou sviňárnu lidí, a já u toho byl, jsem z toho dělal reportáž, tak lidi mu nadávali a víte, co on prohlásil? Na 4 roky jste mě zvolili, tak si budu dělat, co chci a na vaše názory kašlu. Za 4 roky mi to hodit nemusíte. Ale teďka si budu dělat to, co budu chtít a na vás se můžu úplně vykašlat. Tohle to řekl veřejně na schůzi, jakési pan poslanec Šuman. Takže oni tam byli všichni takovýhle, pane Jiří. Máte pravdu. A mě to právě vadí, že Češi mají strašně krátkou paměť. Strašně krátkou paměť. A na všechny tyhle ty věci, že se zapomíná. A nemělo by se zapomínat. Nemělo. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač z Brna. Pan Okamura bude mít dlouhosáhlé projekt v poslanecké sněmovně. A vy oba můžete říct. Já vám velmi špatně rozumím. No, můžu ještě jednou? Ano. No, pan Okamura bude mít zítra dlouhosáhlé projekt v poslanecké sněmovně. Už mě rozumíte? Ano, ano, rozumím. Už se to zlepšilo trochu. No, já bych vás chtěl poprosit, abyste mu ještě dneska nebo zítra zavolal ráno, aby je zbytečné pořád hovořit, že Fiala je prostě neschopný. On je kolaborant a on vedl pan Evropu 15 roků na Moravě. A dostal za úkol tu našu ekonomiku zničit. A je potřeba, aby tohle pan Okamura říkal. Jinak to nemá smysl. Podívejte se na Slovensku, jsou poslanci Mazurek, Fico, Blaha. Kdyby to okamžitě řekli. On je kolaborant a prostě dostal za úkol naši ekonomiku zničit. A on má poradce a ty jeho proslovy v časopisu Proglas jsou lehce dohledatelné. Prosím vás, zavolejte mu, ať to tam řekne, jinak to nemá smysl ta politika. Dobře, zkusím to a jenom vám chci říct k těm pánům slovenským, který jste jmenoval. Jak se díváte na Slovenské národní povstání? Má to význam pro slovenský národ nebo nemá? No tak tomu já tak tolik nerozumím, ale teďka je přítomnost. Tak. A oni to chtějí totiž tíhleti páni poslanci, o kterých jste mluvili, to chtějí zrušit. No, tak jako chtějí zrušit památník na sovětské vojáky v Bratislavě, kteří tu Bratislavu osvobodili. No tak to jsou ti to, no tak jste neposlouchal pana Marčeka. Ale co pak Fico to chce zrušit, to by si to ne, vy jste nemluvil o Ficovi. Uhrík, Mazurek. No, já jsem říkal Fico Blaha hlavně, protože ti jsou... Fico a Blaha ne, ale Mazurek a Uhrík.
No, tak jako to je možný, ale já, teďka je přítomnost a já bych vás opravdu chtěl poprosit, aby to řekl, že je to lehce doložitelný, že je to kolaborant a že dostal za úkol našu ekonomiku na stát zničit. A musí to tam říct, jak to nemá smysl. Opravdu. Já vám řeknu jenom jednu věc. Okamura si nenechá radit. On má svůj rozum a můžete mu říkat stokrát, já už jsem mu to zkoušel v jiných případech mockrát, a on si stejně udělá podle svého rozumu, protože má na to tým poradců, ale zkusit mu můžu zavolat, protože oni budou obstruovat, to je mi jasné. No, on tam bude mluvit hodně hodin, ale přece to je zásadní věc, když řekne, že Fiala je, že je neschopný, to je nic, prostě je to doložitelný, že je to kolaborant. A pokud to neřekne, tak to nemá smysl, opravdu to nemá smysl. Dobře, vyřídím, díky. Já vás nebudu zažovat a děkuji. Naschle. Naschlenou. Tak. A já jdu na další SMS. Dobrý večer, pane Kapele. Já když vidím místo nádherného českého slova holičství, anglické barbershop, tak si pomyslím vždy něco o blbcích. A takových pitomostí je po republice nespočet. Jakže to říkal doktor Heschel i prezident Zeman o tom procentu debilů v naší zemi? Cyril Heschel už před 20 lety říkal, že 80% českého národa jsou debilové, ale to nebyl jako nadávka, ale jako výraz způsobu myšlení. A to je terminus technicus. A to už říkal před 20 lety a Zeman to po něm opakoval. A teďka pokračuji. A o té neuvěřitelné návštěvě za naše peníze člověk nemá sílu ani mluvit. To je celé dnes jak v opravdu špatném snu nebo vtipu. Pevné zdraví vám přeji, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, víte, co mě nejvíc, ale nejvíc mrzí? Že lidé, kteří umožnili, nemluvím o voličích pětikolky, o těch kmenových voličích pětikolky, mluvím o těch 1 170 000 lidí, voličů, kteří zahodili svůj hlas, a to mě nejvíc mrzí, a umožnili této zběři vládnout. Umožnili, že se tady kašle na ústavu, kašle na zákony, kašle na právo, na listinu základních práv a svobod. Oni si dělají opravdu, co chtějí. Oni tady vládnou ne jako politická síla, ale oni tady vládnou jako feudálové. Takže tohle to umožnilo 1 170 000 vyhozených hlasů. Tak, teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Už jsem vypla. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, paní Jano. Já jsem, jak jste říkal, tu příhodu o té paní, co měla ubytovací zařízení a ubytovávala ty Ukrajince a teď je nemůžou dostat pryč. Tak když celá tahle ta kalamita začala a plno těch zařízení se nabízelo za prachy samozřejmě, jo, přijmout Ukrajince a podobně, mně bylo jasný, že budou mít nakonec problém, že ta dotace bohatá jednou skončí a pak budou problém ty lidi vůbec mít jako dostat pryč. Ano. No, ale mě jich není líto, protože je dohnala jejich vlastní chamtivost. Oni nemají ubytování pro tu zemský, když jedete na dovolenou někam a hledáte ubytování po České republice, tak máte dost velký problém něco sehnat, protože je to všude zaplněný prostě těma Ukrajincema. Tak jenom chci říct, že už tenkrát jsem si to myslel, že to tak dopadne a ono to tak skutečně je. Paní, no, jenom bych měl... Nelituju. Poslouchejte, jenom jedna malá připomínka. Ano. Ubytovací zařízení to dostali příkazem na základě přijaté novely zákona. Jo, takhle, tak to je... Oni to nechtěli kolikrát, tak, ale dostali to příkazem. Tak to se jim omlouvám teda. Jo, protože jestli se pamatujete, tak se strhla na veliká diskuze na Facebooku a na tom, že ti lidé dostali příkazy, penziony, ubytovací zařízení a hotely a takhle. To je pěkný svinstvo,
ale... Ano, je to svinstvo, ale takhle to bylo. Jo, ale já jsem tohle jsem teda nevěděla a já jsem si myslela ne, tyhle ty lidi... že jednou budou mít problémy. Ale máte pravdu s těma soukromníkama. Já znám lidi osobně, kteří si ubytovali Ukrajince třeba na chatě, protože z toho dostávali docela slušný peníze. A teď je nemůžou dostat pryč. A těch mi líto to není. Těch soukromníků, kteří to udělali pro peníze. Tohle přesně mám na mysli, ty, co to udělali a nemuseli za peníze, vlastně pomáhali zlu, protože jako ty informace, když se bojuje na určitý části území toho státu a na 90% se nebojuje, tak ty lidi měli kam odejít, do vnitrozemí a netáhnout sem, jenomže ono to má jako jiný kořeny. No jistě, ekonomický, tom, ano. Že Ukrajina je chazarský stát a my jsme chazarská republika, no takže tak nějak sobě jak si tíhneme. Jo, to je celý. To, když se lidi dají dohromady, tak budou vědět, proč se to děje. Já se ani nedivím. Já jako chápu ty souvislosti. Ono to je pravda, pan Štefec o tom mluvil, že ti Ukrajinci jenom využívají blbosti českého státu. Ano, přesně. Namísto toho, abychom my tam udělali přísné kontroly a kontrolovali, odkud ty lidi skutečně přicházejí a brali sem jenom skutečně z bojových míst, tak jsme sem špáhem pustili lidi z Ukrajiny, kteří se tady prohlašují za válečné utečence a jsou 1000 kilometrů, možná i 2000 kilometrů od bojů a utíkají jenom z ekonomických důvodů. A z toho je vidět, že to byl od samého počátku úmysl. Ano. Jo, a to je na tomto hrozný. A to by ty lidi měli chápat, proč to je, jaký jsou tady souvislosti s těma Chazarama. To bylo vždycky území Chazarů. Vy jste jednou mluvil o knize 200 let spolu od Solženicina. A jestli si vzpomínáte v té knize, tak tam se popisovali prostě, jak byli tyhle ty lidi pracovití, jak prostě nechtěli pracovat na poli a hledali způsob a okličky, jak by mohli obchodovat. No jistě, ano. Jo? Ano, a kdo vlastně přitáhl do Ruska alkohol? Zase jenom oni. Jo? Takže kdyby lidi trochu přemýšleli a trochu více četli, tak by chápali, co se děje. A bohužel my máme takovou vládu, která k ním patří, no tak jim leze do řitě, no. A jako nezmění se to, i kdyby padl Fiala, tak tam přijde zase stejný. Samozřejmě, tady se musí změnit od základu prostě systém, úplně změna systému, o kterým mluví pan Tichý ve svých videích. Paní, pokud nevystoupíme z Evropské unie, tak se tady systém změnit nemůže, protože to je tak nastavený. Souhlasím. To já taky, když volím, tak hledám stranu, která prostě chce okamžitě odejít z NATO a z Evropské unie a znárodnit prostě naše zdroje. To je pro mě podstatný a to je pro mě vodítko. Žádný okliky referendum. My to můžeme udělat hned, prostě vystoupíme a basta fidli. Jenomže musí taky člověk uvažovat o relevanci té volby. Protože oni to můžou hlásat strana, která když si udělá valnou hromadu, tak se může ta valná hromada konat ve výtahu. Jo. No, já vám rozumím, a nemá smysl takový strany, i když mají dobrý program volit, protože to jsou vyhozený hlasy. Právě na takovýhle hlasy oni to dělají. Říkáte. Ale já se vám přiznám k jedné věci, že prostě já jsem byla členkou SPD, mám číslo 310, jo, takže jsem byla z těch prvních, jo. Já jsem tam odsaď odešla, protože nevěřím, ne té straně, ale nevěřím panu Okamurovi, jemu nevěřím, jo. Já vím, že se vám to nebude líbit, ale prostě je to tak, jo.
Takže děkuju za prostor a hezký večer vám přeju. Vám přeju taky hezký večer, nashranou. Tak o tom, jestli se věří nebo nevěří, to je každýho věc. Každý si to musí srovnat ve vlastním svědomí. Já osobně mám také výhrady, ale než abych připustil, že by mi můj hlas spadl do chřtánu téhle pětikolky, paní Pekarové, Bartošovi, Fialovi, tak i kdybych měl stokrát větší výhrady, tak to tomu SPD hodím. A to je právě ten rozdíl mezi Němci a Čechy. Češi hledají na SPD vši mušince a hledají jenom proto, aby mohli něco najít, protože se to nosí, protože se na ní neustále od samého začátku nadává. Němci se zatvrdili. Když viděli, že jediná AfD se tam za ně rve, tak se zatvrdili a dneska je to druhá nejsilnější partaj v Německu. To je rozdíl mezi Němci a Čechy. Němci, když se to vyhodnotí, tak jsou rozhodnutí a vydržejí, nepochybujou. Češi budou neustále pochybovat a dopadne to tak, jak to dopadlo. Tak, teď jsem měli telefoná, tak já vám ještě jeden pak jim SMS-ku. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady Mirek z Prahy, já vás zdravím, pana Kapale. Já vás taky. A jenom chci potvrdit, že ČD vlastně přepravovali Ukrajince zadarmo. Mm-hmm. Jo, to bylo z Ostravy vlaky, ještě připojovali další vagóny, prostě to byl vlak dlouhý jak nikdy. A ještě co to, tak jsme vlastně v protektorátě, mě to i ta vláda plní příkazy z Reichu a z Ameriky. Ano. Ano. A já samozřejmě můžem poděkovat těm debilům, co volili tu šestikoalici, já říkám šestikoalice, protože Babiš je v podstatě to samé, jo? Přesně tak, ano. Babiš. Jo, takže šestikoalice, chci vás jenom pozdravit a vzpomínám na ty kameny Žehrovice. Mně se to moc líbilo. No, pěkný to bylo, jestli byla taková akce, tak budu rád přijdu zase. Takže vám držím palce a držte se. Díky. Všetci. Mějte se hezky, naschle. Tak já teď jemu tu SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, já když vidím místo nádherné, jo, to už jsem čet, takže teďka musím vzít SMS-ku, pak vemu to. Dobrý večer, pane Kapale. A, tak další SMS-ka tady se mi nechce objevit. Tak, dobrý večer, pane Kapale, víte, co mě taky vadí na každém režimu, že lidé, kteří udělali pro druhé nebo pro národ toho hodně, a nakonec umřou mladí nebo v zapomnění, nebo na ně nahážou špínu. Přitom by měli mít k ním úctu. Hezký večer vám, paní Soně, rádiu. Jana Frčková, Sklatov. Víte, paní Jano, ono to je už v Biblii, já nejsem věřící, ale v Biblii je hrozně moc pravdy. Já jsem si Biblii přečetl, i když jsem nejsem věřící a nikdy nebudu věřící, ale Biblii jsem si přečetl. A tam se právě praví, nekamenujte proroky, protože ti, kteří prorokují, kteří se něco bojují a jsou ze začátku první, tak jsou většinou kamenováni. Někdy přímo kamením a jindy třeba slovně útoky, soudním trestáním, odsuzováním, zavíráním. Takže to je stará věc, už je starého zákona. Takže ti, kteří tohle dělají, takhle se snaží za ten národ mnohdy proti jeho, proti vůli jeho valné části, tak si zaslouží opravdu úctu, paní Jano. A ne, aby já mu nevěřím a tamhle oni udělali tohleto a předsedo, oni tamhle to a oni tam. Ne, člověk má věřit a sledovat, jak se skutečně koná, co dělá ta partaj. Protože i v té Bibli se říká, že podle ovoce poznáte ho, nikoli podle slov. Takže asi takhle. Tak teď jo, ten telefonát ze Slovenska, dobrý večer. Dobrý večer. Já bychom volal jen kvůli tomu, že počúvám vás, teda aj teraz priebežně. A bol tam jeden poslucháč, ktorý tam niečo zapýtal ohľadom Mazureka a Uhríka. Vy ste tam pripomenuli, že tí dvaja páni zrovna, akože
majú úmysle, ja neviem, zrušiť nejaký pamätník a podobne. Ja som len v rámci zachovania určitej objektivity chcel povedať, že pán Marček, ako ak je to jediný zdroj, tak nie je to relevantný zdroj na takéto informácie, pretože on už povedal toho toľko a všelijakých vecí, že človek by z toho musel byť fakt ako... Nemohol by zachovať svoju objektivitu, keby zakladal na jednom človeku, čo povie. A on má dôvody, pretože ho vysankovali vlastne z tej strany. Strana Republika bola v podstate jeho strana, ktorú predal Uhríkovi a potom ho odtiaľ vysankovali a podobné veci, viete, tak trošku objektivity. Ja som ešte nepočul od týchto pánov ani raz, že by zrušili Slovenské národné povstanie alebo pamätník Bratislava a podobné veci. A nie som pritom, nie som ich nejaký fanúšik a podobne, hej. Ja len kvôli objektivite. Ako a vy si myslíte kvôli objektivite, že si nechávam jenom jeden zdroj? No, pán Marček je jeden zdroj. Ja to je jeden z těch mnoha. Jeden z mnoha. Ale víte, za koho se dostali do těch svých funkcí? Za koho kandidovali? A odkud utekli, když byl předseda odsouzen neprávě? Ano, ano, to všetko vím, já tuto historii poznám, já to sledujem, já vás aj rád počúvam, všetko, já to berem, len nie je to tak celkom, ako to podáva pán Marček, to je môj osobný názor, já na to môžem mať svoj názor. Že? No ještě, ale já zase tvrdím jednu věc, já nemám rád zrádce. No tak ano, to je jako, toto je v poriadku, to, čo hovoríte, to súhlasím, že není to dobré, keď niekto vie preskočiť v priebehu niekoľkých volebných období, niekoľko strán a mení svoje názory. Áno, presne tak. Nemám rád zrádce. Pokud bych byl přesvědčen já osobně o tom, že ta strana, za kterou jsem byl zvolen, takže ano. Se spronevěřuje mýmu kodexu cti, tak s ní vystoupím a vzdám se mandátu. Jasné. Tak bych to chápal já. A jestliže si nechám mandát kvůli prachům, tak jsem prach prostý zrádce. Nezlobte se na mě, já to jinak necítím, takže asi to je zase můj názor. Ale říkám, každý máme právo na svůj názor. Jasné, já souhlasím aj s tím, že hovoríte, protože podle mě, jak keď se to pozeráme, já se snažím si zachovat určitý nadhled. Já nechcem být fanúšikom žádné politické strany, hej. A já to vidím tak, že politika to je vlastně biznis a oni už dlhé roky sa snaží o to, aby mali väčší biznis. To je logické a to robia všetci. Tam nemôžeme mi povedať, že jednoznačne existuje niekto, kto by si zaslúžil. Za tých 30 rokov neexistuje politická strana, ktorá by si zaslúžila to, aby som bol jej fanúšikom. Rozumiete? Bola len jedna, ktorej fanúšikom aj členom som bol a tá bola pred 89. Hej? Ako toto si kľudne povieme, ja to poviem otvorene, hej? Ale nemyslím si, že teraz za tých 30x rokov bola tam jedna, ktorá by chcela niečo pre ľudí. Ani jedna. Tak ani s tým s vámi souhlasím. Ale na druhej strane hovorím, ja nemám dôvod veriť treba s pánom Marčekovi, keď hovorí, a ak máte tento zdroj informácií, že oni až takéto veci, toto ani raz nezaznelo oficiálne z týchto kruhov, že by povedali, že no, my zrušíme pamätník, alebo zrušíme Slovenské národné povstanie. Nie, ako nemyslím. Ja ich berem tiež ako výkukov, ktorí jednoducho, áno, idú prvade po biznise a tak ďalej. Ale v súčasnej dobe, áno, teraz v súčasnej dobe tej situácii liberálneho marazmu, čo je tu na Slovensku, je to jedna z tých strán, ktorá môže blokovať určitý počet hlasov, aby sa nedostali fakt moci znova tí istí, čo tam boli. Dobře. Tak jo. Díky za názor. Mějte se moc hezky. Ano, majte sa. Na shledanou. Dovidopo. Tak. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale, máte naprostou pravdu, já úplně nesnáším anglickou mluvu nebo poanglišťování, já teda se jinou řečí nebavím než českou a cizáci ať se naučí česky, jestli po mně něco chtějí. Já nejsem povinná se učit cizí řeč. Doufám, že až nás bude okupovat USA, takže nás nebudou k tomu nutit jako Němci nebo Rusáci. Krásný den, Dagmar z Litomyšle. Paní Dagmar, dneska už máme povinnou angličtinu. Tak jako jsme měli za protektorátu povinnou němčinu a za Rakouska Uherska byla povinná němčina, od 48. do 90. roku byla povinná ruština, tak
tu povinnou angličtinu tady máme už teď. A samozřejmě, že se ta angličtina bude ještě více a více prosazovat, právě proto, že ti američtí vojáci, kteří sem přijdou, a je směšné, co říkal pan Babiš, že Okamura nemá pravdu, že se tady žádný základy stavět nebudou. Oni tady budou mít základy, které jsme postavili my a dostanou je zadarmo, o to je to horší. Takže uvidíte, oni si se můžou vzít rodiny, o kolika chtějí členech, můžou tady podnikat podle té smlouvy, nebudou tady platit daně, budou zkrátka stát ve státě. Uvidíte, jak budou za chvilku vyžadovat české pracovníky, který pro ně budou otročit, že nebudou smět mluvit jinou řeči než anglicky. Respektive americky, protože s angličtinou, američtinou už skoro nic společného nemá. Takže, paní Dagmar, já mám taky rád češtinu. Jsem Čech, vždycky jsem byl Čech a Čechem zůstanu. Zdravím, pane Kapale, to jste se pěkně rozjel. To je dobře, lidi potřebují probudit. Bohužel situace je velice vážná. Nechápu, na co lidi čekají. Tripartita se dnes dohodla. Zrada v přímém přenosu. Tonda z Vysočiny. Tondo, já jsem o tripartitě nečetl dneska, takže se omlouvám. Nemůžu to komentovat. Já jsem to ještě nečetl. Tak pěkný večer. Prajem, pane Kapale, vy vždy načnete tolko k aktuálních tém, že člověk ani nevě, k čemu se skôr vyjadří. To by byly debaty fakt na celou noc. V každém případě dovolím si s vámi nesouhlasit v jedné věci. Nebyla to naša vojna, dokud jsme neposlali prvé zbraně na Ukrajinu. Od té chvíle je aj Slovensko, aj Česko žal priamo zainteresované do tohoto konfliktu. Naši mocipáni užitoční idioti nás do této vojny plně zatiahli. Jen ještě nie jsme zatiaľ nahnaní do zákopů na frontě. Či se nám to páči, či nie, taká je holá pravda. Slavo Kiš z Komárna. Zdravím, pane Kiši. Víte, my jsme tam zatáhnutí v podstatě de facto, nikoliv de jure. Já jsem hovořil o tom, že to není naše válka právě proto, že u nás není vyhlášený válečný stav, u nás nejsou ještě mobilizace, u nás tam ještě neposílají do toho mlenku na maso naše vojáky. Tady je v podstatě klid. Podívejte se na Ukrajině, proč ty mladí Ukrajinci zaplatí 10 až 15 nebo 20 tisíc dolarů jenom proto, aby je ty náhončí neodvedli a nechali je utíct sem do Evropy, povětšinou k nám nebo k vám na Slovensko, protože se jim nechce za americké zájmy umírat. Já se těm klukům nedivím. Já kdybych byl na jejich místě, tak se budu taky snažit utíct, abych nebyl zabitý pro někoho cizího, pro zájmy někoho cizího, kdo mě v podstatě ničí vlastní zemi. Protože to není boj o vlastní zemi. To je boj o zájmy Spojených států, především a jejich korporací. Takže já se domnívám, že to je pořád ještě lepší než přímá válka. Proto jsem hovořil o tom, že to není, ještě to není naše válka. Tak, teď je mu telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, tady dezolát Václav Pícha, kamionář z Anglie, a chtěl jsem podpořit to, jak říkal Pepa, aby lidi volali, protože jsou dovolení, tak volám taky, protože vás poslouchám. Samozřejmě jsem rád, dnešní pořad jsem teda úplně neslyšel od začátku, protože jsem v práci na noční směnu, ale poslechnu si to a teď jsem slyšel, že jste se bavili o angličtině a takovejhle věcech. Já jsem třeba 25 let v zahraničí a když jsem v Čechách, tak bych taky radši preferoval, aby se mluvilo česky a ty nápisy. Ale ono to má tu spojitost, jak jste říkal, že tady ta mladá generace je předurčená v zániku, lost generation, jasně, že se používají anglický výrazy, ale byl bych taky proto, aby se používali český výrazy. Ale je to výhoda někdy, když, jak se říká, poznej jazyk nepřítele a je dobrý někdy vědět. Já se omlouvám, možná, že je špatný. Je špatný signál, ano, ano. Špatný, je to možný, protože já jedu. Takže se omlouvám, chtěl bych pozdravit všechny dezoláty u svých přijímačů, počítačů a děkuju za vaši práci. Je to moc skvělý
a moc mě potěšil, poslech jsem si záznamu pořad s pány biskupy a taky bych chtěl říct, že hodně i ta víra dělá, když člověk pozná Boha, tak je to taky, i ta politika je velice zajímavá, aspoň pro mě teda osobně, teď mluvím sám za sebe jako, ale je to skvělý, že už to děláte 9. rokem a já vám za to moc, moc děkuju celému týmu Svobodného rádia, takže zdravím, nashledanou. Díky, nashledanou a dobrou noc. Tak, dobrou. Dobrou. Tak vážení posluchači, máme 9. hodinu, tak já se s vámi musím rozloučit, omlouvám se těm, na které jsem neodpověděl na SMSky, já se pokusím jim odpovědět v těch SMSkami, takže já se s vámi ze studií Byta loučím, no a zítra od 17. hodiny budu číst další pokračování skvělé knížky Miloše Hubáčka Titanic. Říkám, je to napsané někdy v roce 86, takže ty nejmodernější, nejposlednější informace tam nejsou samozřejmě, ale jinak je to velmi dobře napsané. A od 19 hodin tady budu mít pana doktora Stefana Harabína, protože abychom se tam pobavili o té situaci na Slovensku. A když teď ohlásila paní Čaputová, že už nebude kandidovat, takže pan Harabín bude velmi horkým kandidátem na to, aby se stal prezidentem Slovenské republiky. Takže zítra od 19. pan Harabín. To je ode mne vše ze studia Beta, já se s vámi loučím. Přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a pak už dobrou, krásnou letní noc.